Násobení číslem 6, strana 1, cvičení 3. Přečteme si zadání. Znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Slovní úloha zní: Radka má tři košíky. Do každého košíku by ráda dala 6 jablek. Kolik jablek potřebuje? Doplníme zápis. Počet košíků 1, 2, 3 a tady je to také napsáno. Do každého košíku by ráda dala šest jablek, to znamená jablek v jednom košíku šest. Tak je tam jdeme dát. Takže jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, jedna šestice, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, druhá, jeden, dva, tři, čtyři, pět, to není vidět, 6 a tohle mě padá. Tak, teďka jsem do třech košíků. 3 krát 6 a kolik pak to je? 3 3 x 6. 6, 12, 18. Tam jsem se trochu přeřekl. Tak, 3 krát 6 rovná se 18. A to jsem, co jsem to vlastně vypočítal? Kolik jablek potřebuje kdo? Takže Radka. Radka, druhá pomocná linka, pozor, velké písmeno na začátku, protože je to jméno a začátek věty. Radka, co potřebuje? Potřebuje. A teďka po sobě přečíst. Potřebuje. 18 jablek. Tak, aby tam byla všechna písmena. J a l jabl, jable, e, k, pěkně si to musím říct, j a b l e k, jablek, na konci věty, tečka. Odpověděl jsem správně, kolik jablek potřebuje, máme tady 18 radka, potřebuje 18 jablek. Docela fajn slovní úloha, myslím, že se vám také podaří.